Vítejte v Apexu u bonusového dílu, s který tady mám hosta Ondřeje Kocourka, s kterým jsem se bavila o mistrovství světa superbajku, o týmu Yamaha a zároveň mistrovi světa Toprakovi. Ale co nás čeká ještě dalšího? Já jsem ještě teď čekal, že řekneš to příjmení, ale... Ježiši. Razgatli oglu jsem myslel. Ne, já jsem si lekla, že jsem udělala chybu. Tak pojď, třikrát za sebou Toprakovo příjmení. Teď ty, já jsem to říkal předtím. Já se na to musím podívat. To nejde. Razgatliogu. Já mu to pustím potom. Děkuju. Až ho pozdravuju, prosím. Jo, pošli mu fotku, já nevím. Já mu věnování. Ale to mě zajímá. Ondro, jak se mění jezdci před výhrou a po výhře? Jestli tam je nějaký zásadní rozdíl, nemyslím výhrou, ale takový velký, jako je mistr světa. No to já ještě nevím, že nám ještě nezačala další sezona. Chystáte se na další sezonu, předpokládám ve stejném obsazení jako... U nás se nic nemění, kromě toho jednoho mého kolegy, který mě jako opustí, ale jinak v týmu se nemění nic. Nebo nevím o tom zatím ještě, že by se mělo něco měnit. Hele, kde se hledají zvenčí nějaký jako lidi do týmu vlastně? No... Kdyby třeba diváci takhle bonusovýho dílu... Ale to je přesně, jak jsi říkala, k tomu přijdeš jak slepej housle. Mm-hmm. Podle mě neexistuje žádný jako inzerát, že napíšeš, ale chtěl bych u vás pracovat. Prostě je to náhoda, někdo přijde a dám ti tady kontakt, zkusím napsat a oni řeknou jo nebo ne. Je to vždycky někdo někoho jako dotáhne od někud. Mm-hmm. Ale že by sám někdo... Zaklepal na dveře. Za e-mail nebo za telefon? Ty neznám. Protože i v tom e-mailu třeba já jsem taky posílal do Yamaha e-mail, ale bylo to na základě toho, že oni projevili nějaký zájem první, tak jsem jim posílal e-mail a vlastně oni věděli o mě už dávno předtím. A neznám nikoho, kdo by fakt jako otevřel někde dveře. Tak tady mě máte, chcete mě. Nevím, fakt nevím. Možná to je takhle, ale... Já teda taky si myslím, že to takhle není. Nesetkal jsem se s tím. Ale že to bude fungovat podobně jako doporučení. No vlastně ten můj kolega, který končil v loni, tak ten nový klučina, který dělá druhý gumy u Locatelliho, tak ten tam přišel vlastně na základě jeho doporučení. Že on odcházel, tak doporučil zase tady toho klučinu, ale jinak fakt nevím. Jakých náhradních dílů je v týmu málo? Já bych řekl, že všech. Ale... Počkej, já myslím, že jste tovární tým, musíte mít všeho dostatek. Tovární jo, ale víš, o co jde? Jde o to, že vlastně během té sezony ty díly se nějakým způsobem vyvíjí, nebo víš, prostě přijde nějaký... Pokrok nezastavíš, ani nemůžeš. A není to v tom, že máš novou kivku a dostaneš jich 10 kusů. Prostě máš novou kivku, ty vyzkoušíš a ty zjistíš, hele, ty jako pozor, ono to funguje. Tak máš ještě tam někde v boku ještě jednu, teda jo, ale ta třetí už třeba není, na to už se čeká. Takže díly jsou, tím, že máme dvě motorky, tak jakoby nachystaný máš dvě kompletní motorky, každý jezdec, ale jakože bys měl od všeho 10 kusů, to není, nebo nemyslím si, nevím. Hele, pustíte do pedoku i samozřejmě mechaniky konkurenčních týmů. Jako do garáže? Mhm. Stává se to? Aby vám třeba pomohli v nějakým srabu? Ne, to ne. Nešáhnou na díl, na nic. Ne, to nesmí. Nebo nesmí. Je to vlastně i, kdyby se potom něco stalo, když to řeknu blbě, tak pak by asi každý začal ukazovat, ale to bylo záškodník a tak dále. Jsou teda, funguje to tak, že z jiných týmů chodí kolem garáže a okukujou jako nenápadně fotí. Přikrýváte motorky? Jasně, když je motorka, když je bez kapot, tak dáváme většinou nějaký panely přes garáž, jako aby nebylo vidět dovnitř. Ano. A nebo se prostě zakrývá to, co je potřeba, motor třeba, když se mění, tak nebude ti tam ležet jen tak na zemi, ale zakrývá se tady ty věci. Jsou tam takový ty top secret části a věci? Ani nevím, jako jestli top secret, ale nechtějí asi odkrývat úplně karty, jako hned. Jasně, na první dobro, aby věděli. Ale je tam vidět taky nějaký vývoj? Nejen jako v té technice? No jasně. Co začalo na začátku sezóny a končí na konci sezóny? Ale není to o tom, že by na konci sezóny byla úplně jiná motorka, ne? To ne, ale jsou tam změny nějaký, který já kdybych se na to nezeptal, jak to nepoznám. Nebo kdyby jsou tam změny, ale ne takový, jako který vidíš na první pohled. Jo, ale jako vevnitř třeba
je tam něco jiného. Materiál, nebo tloušťka, nebo takovýhle jako detailní, nebo jiný úhel, nebo jiný o milimetřík, je to jinak. Mm-hmm. Ale jakože by byla jiná motorka na konci sezóny, to ne. Závodníci se udržujou v kondici. A tým si myslím, že by se taky měl udržovat v kondici. Jak se udržuješ ty? Ale takhle, já jsem býval vášnivý cyklista do té doby, než mi ukradli kolo. Tak si to už nepořídil. Ale já nevím vždycky, jestli mám brečet nebo se smát, protože... To jsi žil ještě v Mostě nebo v Sokolově? A to takhle musím říct, jako v Mostě mi nikdy nic neukradli, v Sokolově mi taky nikdy nic neukradli, pak se odstěhuješ do Berouna a bydlíš, jako říkáš si, že bydlíš tam, kde se ti nikdy nemůže nic ztratit a potom odejdeš na závody a přijde ti SMS-ka. Dneska večer nás vykradli. A teď jako, aha, a co ukradli? No není tam to tvoje kolo. Tak si vždycky říkám, proč já? No jde o to, že já to kolo měl na servisu, předtím, než jsem odjížděl na závody. Z toho servisu jsem to přivez a bylo tam něco špatně, jak jsem si říkal, já jim to odvezu zpátky. A říkám, ne, jim to odvezu, až se vrátím. Mm-hmm. No, takže kdybych to vlastně... Jaký rok to byl? Nebo to bylo teďka nedávno? No, to bylo na jaře teďko. Jo. To bylo na jaře a v době covidu nejde prostě pořídit hned, že jdeš do krámu, koupíš kolo. Mm-hmm. Takže já od května čekám na nový kolo. Už máš objednaný? Je objednaný, který mělo být v září a teď by mělo být v lednu. Mm-hmm. Jestli budou komponenty. Hele, čekáte takhle na díly, na motorku. Nebo v tom továrním týmu to tak hrozně rychle. Prostě si řeknete, že potřebujete a ono to přijde. Nefunguje to úplně takhle. Mm. Taky jsou ty termíny na některé věci. A posouvají se. No, jako vždycky to dostaneš nějakým způsobem, ale třeba není to, že chceš mít objednáš 10 disků, že chceš a zítra tě je přivezou. Dostaneš jednu sadu a řeknu, hele, příští týden možná budou další. Mm-hmm. Je to znát jako všude, musím říct, nedostatek ničeho. Jako, fakt, to je divný. Máš nějakou kuriozní historiku, kterou by si nám mohl prozradit? Čekaj, ze závodní branže? Můžeš, ze svého života, to je asi úplně jedno. Ze svého ale... života, to je jako historik spousta, ale čekaj, ze závodní branže. Já budu přemýšlet chvíli, jo? Mm-hmm. Máš tam ještě něco? Tohle nemůžu zmínit, tohle taky ne. Jako kuriozní, v jakém jako smyslu myslíš? Ta první věc, která tě napadne, že se třeba úplně nestala dobře. Co mně se nestalo dobře? Jo? Že ti třeba závodník odjel na tráť a ty jsi říkal v posledním okamžiku, tak a teď jsem to posral. A čekal jsi celý závod na to, jestli to dopadne nebo nedopadne. Ne, to jsem neměl tady to. Tady to, jako že bych takhle, že by jako vyjel na tu tráť, tak to jsem neměl, ale stalo se mi jako před startem, jednou se mi stalo, teď to prásknu, že jsem šel na start a ten kolega říká, vzal si sebou ten kryt na tu nádrž a jak řekl nádrž, tak mi došlo, že jsem nedal benzín do motorky, tak jsem jako v té panice, v těch sluchátek, říkám, není tam benzín, nikdo mi neodpovídal, takže jsem běžel zpátky do boxu a ten už se jako oblíkal, je to pár let zpátky, není to teďka. Už se oblíkal a říkám, jako není tam benzín, takže to jsme ještě měli takovou ruční pumpu. Před ten benzín máš sudek, takže takovou ruční pumpu, takže já jsem dvakrát zatočil a sud prázdnej, že jo. Takže v tom stresu tam začneš šroubovat, jo. Benzín a jako dobrý, no. Povedlo se. Ale to jsem musel zestárnout tak o 20 let. A možná od toho jsou ty šediny. Ale na první pohled nejsou vidět, je to dobrý. Ne, je to maskovaný, je to dobrý. Jezdí s kamionem, ale zároveň vím, že to je taková úchylka, že ty kamiony musí být umytý. Spiegelnigel. Jak se na tohle tváříš? Baví tě to? Ne. Spousta kamionáků, který nebo lidí, kteří tam přivezou ten kamion, tak jsou jako chloubou, že no, to můžou vlastně jako dělat, tebe ne? Ale to je ten rozdíl, jako že oni jsou ty kamionáci, víš, já právě se... Já tě jako neřadím do té sorty, ale spousta jako... Ne, ono je hezký, když to je fakt, jako když to je umytý pěkně, nablejskaný, jo, tak je to fakt hezký. Ale... Úplně se modlíš na té cestě hlavně, ať neprší, nebo hlavně, ať nejsou mouchy, když máš nějaký, louka. Když máš krátký přejezd, víš, tak si říkám, ty hlavně, ať... A teď třeba kolega zajede někam, že parkujeme do té zaprášený jako nejvíc cesty. A ty jako jedeš za ním, viď. A jdu za ním a říkám si, to je blbec. Ježíš, to je blbec, proč nepopojil ještě o kousek. Jo. To bude muset zase umývat, no.
Ne, tam je nejhorší to, že my to majeme třeba tak zhruba ve třech lidech. Mm-hmm. A ty kamiony máš dva. Mm-hmm. Takže nějakou tu hodinku to zabere. No. Jeden kamion? Nebo oba dva? No, jeden kamion myješ třeba 2 hodiny. Dobře. Podle toho, jak je špinavý, no. Mm-hmm. To chceš. To nechceš právě. Ale už jsi spadnul někde z té náhorní plošiny nebo něčeho podobného. Jako... Nespad. Protože to je hrozně vysoký, takže přes žebříky to tam drhnete? No, ani ne, máme vlastně jako takový dlouhý smetáky a vapkou, takže... Tak to je jednoduchý. No ale kolikrát musíš třeba vylíst nahoru, že jo, ale jednoduchý je. No to právě dělal ten můj kolega, který končí, tak ten... Proto to tak plakáváš. Ten vlastně to potom blízkal ještě tím hadrem, protože měl víc času, tak ten to pak ještě jako dodělával, no tak teď nevím, kdo to bude dělat. Asi já. A už jsme se bavili o tom narušiteli v týmu, ale zároveň jsem se chtěla zmínit o konkurenci mezi dvouma závodníkama v jednom týmu. Existuje tam v Superbikech, protože vím, že v MotoGP určitě existuje. Hele, nedokážu říct, jak to funguje v jiných týmech, ale u nás to funguje tak, že vlastně Locatelli byl jako nováček v superbajkách a Toprak mu hrozně jako pomáhá. Mm-hmm. Nebo pomáhá. Protože Toprak tu první sezonu byl trošku nevěděl, jak na tu motorku, teďko už ví přesně, jak to, takže jako předává ty svoje zkušenosti tomu Locatellimu a jestli si všimneš, nebo kdo to sleduje, tak Locatelli na začátku sezony byl úplně marnej, ano, přesně tak. A pak přišel takový zlom, kdy jako on s tím Toprakem víc a víc to probíral a on několikrát ty tréninky jezdili spolu, že on jako mu ukázal tu stopu a pak mu k tomu něco řekl a najednou od Holandska nebo kdy prostě takovýhle skok a on začal jezdit v top 4, jo. Tak tohle boží, že to funguje vlastně v téhletý branži i to předávání. Ale pozor, i naopak, třeba na nějakých okruhách třeba ta Kvalda šla líp Locatellimu a zase on jako pomohl Toprakovi to zvládnout. Se jako svezli se spolu jedno, dvě kola a i naopak. Jako, že... Předpokládám, že s Jonathanem Rayem to tak úplně nefunguje. Tak my nejsme jako úplně kamarádi, ale... Jako vy dva, nebo týmy myslíš zároveň? Ne, nevím, jak to funguje u nich v týmu. Nemyslím si, že tam je, protože Alex Lowe, který tam teď s ním jezdí, tak s ním jsem pracoval předtím, tak nemám ten pocit, že oni si takhle vypomáhají. Neptal jsem se ho na to, ale nemyslím si, že to takhle tam funguje. Mám za to, že tam je prostě daná ta jednička, kolem ní se to točí a pak... Pak dlouho nic a teprv někdo. Myslím Super. Si. A to je můj názor jenom. A tak jasně. Nevidím do toho. Ondro, moc děkuji za tohle ten pokec. Za takový inspirativní povídání o motorkách a hlavně nastínění, jak to vlastně vypadá v takhle obrovských světových šampionátech, protože my se tam nepodíváme, že jo? Co se týká... Studie, no. No, tak to myslím, ale nepodíváme se skrz vlastně ten zážitek. Je to něco, co jako o tom se dá bavit hodiny a hodiny, ale... Jako, neboj, ještě budem, ale už vypneme ty kamery, jo? Jenom byste neměli jako takový nutkání, že teďka mi něco přijdete. Nepřijdete, nebojte. Ale hrozně moc, Ondro, děkuji, že jste tady byl. Užil a vám děkuji, že jste nás podpořili a podporujete dál a že sledujete tenhle ten skvělý podcast o srdcových lidech a zajímá vás to. Mějte se krásně. Čaute. Taky, čau. Tak, teď už to vypíná, dobrý. Dík.